a Koprta je Třeštice, Kristýna Budulová 641, další finále a Kristýna Budulová to rozjela nejlépe. Kristýna Budulová společně s Adélou Kyselovou zatím na první a druhé místo. Na čtvrté pozici, velmi tamhle také bojuje Adéla Kyselová i Marce S. Autotým a tady to bude dojezd a tady to bude velmi těsné. Kristýna Budulová je zatím na první pozici, Adéla Kyselová dělá ale všechno pro to, aby se dostala na první místo. Kristýna Budulová vítězí na druhém místě, Adéla Kyselová na třetí pozici, pak Tereza Obořilová, tak to vypadá na prvním, druhém a třetím místě kategorie žáky. Jaroslav Vondráček a Bruno Stošek, poslední finále tohoto obloku 210, to je Daniel Dittner, vidíme tam ale také Josefa Kunáška, který bude dále zároveň a tady zároveň eliminátoru. Daniel Dittner se stává vítězem dnešního závodu, autor tým Sukno startem číslo 210, výborný výkon také pro Josefa Kunáška. Tahá Tour Bull Cycling Team a tady to bude velký souboj, kdo z toho nakonec ČS Specialized Junior MTB tým Jaroslav Vondráček na třetím místě, Bruno Stoček, Adam Formánek, dva závodníci, kteří se posunou do finále, tak a tady rušíme tenhle ten start a budeme opakovat start kategorie juniorů semifinále číslo 1. Dominik Trůdek, Jan Zunega, Vladislav Doležal a Adam Formánek, dva závodníci. Start, který se povedl a teď už to bude ostrý souboj o první do místa. Vidíme hodně aktivní Českou spořitelnu, vidíme tady závodní tady objeví na prvním místě, vidíme tady Českou spořitelnu a vidíme tady startovní číslo 104 Vladislava Doležala, Vladislav Doležal, který bude postupovat společně s Dominikem Trůdkem. Vladislav Doležal a Dominik Trůdek na dalších pozicích, Jan Zuniga a Adam Formánek. Nejen start, ale i další výjezdy jsou důležité, se startem se ale nejlépe poradili závodníci čísly 113 Krištof Solař a 101 Jan Šmída. Express CZ Nevida tým Kolín, to jsou barvy, které jsou teď úplně nejvýše. Na druhé pozici Drahanský sport tým, to jsou ty zelené kombinace barev. Jan Šmída, který skončil v kvalifikaci až mezi těmi posledními, kteří postupovali dál, ale zároveň se výborně vyzná v tlačenici a je to vidět i v tuhle tu chvíli, protože držel druhé místo. Teď už se ale opět propozice můžou měnit, nic se nemění na tom, že Krištof Solař je na první pozici. Tady už to bude ale druhý souboj, protože Jan Šmída jen tak drží druhou pozici. I hned za ním je také Jaroslav Kulhavý Cycling Team a Filip Stehno a Michal Svárovský, který je v docvaku na ty nejlepší závodníky. Krištof Solař drží první pozici. Krištof Solař, který byl mezi nejlepšími i v Praze a také v Brně, kde se jeli první dva závody eliminátoru. Pokud se podíváme na Strava Český pohár, jako takový Krištof Solař teď naskakuje skok České pošty za ním, ale tuhý souboj o druhé a třetí místo, tak aby závodník na druhém místě postoupil dál. Krištof Solař se nám tady objeví pravděpodobně na první pozici a znamenalo by to, že to bude další závodník, který nebude chybět ve finále kategorie juniorů. Bude to ale ještě hodně těžké a hodně nabité, pokud se podíváme na poslední část dnešního závodu. Sice už se zjíždí, ale další technické varianty jsou ještě v záloze pro další závodníky a bude to možná mnohem napínavější. A druhé semifinále, které se teď započalo startovní číslo 2 a startovní číslo 1. Jak hodně pracují tady na té kubiční oportunity, jde do finále, tady to bude ale velký souboj, to bude třetí místo, startovní číslo 8 a startovní číslo 4, startovní číslo 4 a Jakub Kladlec zde do finále dnešního závodu. Na úkor Jakuba Šulce, Jakub Kladlec to zvládl v posledních pěti závodnice, které teď jedou na prvních pozicích, startovní číslo 804 Adéla Šafářová, společně s tím jsou tam ale další a další závodnice, ale ještě nic není rozdané a tahle to bude souboj na první místo, až do poslední metru máme tady ještě poslední 60-50 metrů, startovní číslo 807 a máme tady Terezu Nováková, která se dostává na první místo, Tereza Nemalová, první místo Aneška Nováková, startovní číslo 809, také závodnice, která to zvládla skvěle a tuhle tu chvíli Aneška Nováková. Tak a tady si počkáme ještě na ty oficiální výsledky. Nakonec tedy to je, my ale pokračujeme dál, cyklistika, to je také tu souboj i v dalších kategoriích, startovní číslo 113, juniorská kategorie, viděli jsme tam Krištofa Soláře, Michal Svárovský, víme, kdo je na první pozici a tohle to je souboj mezi Dominikem Trůdkem a také Krištofem Solářem, Krištof Solář, který ale udrží první pozici, Dominik Trůdek 121 na druhém místě, Krištof Solář, Dominik Trůdek a i tady to bude hodně těsný souboj, 104 a 117, 104.
Ladislav Doležel, 117, Michal Svárovský, který tam nakonec vyřešil ty problémy. A tohle to je další eliminátorský souboj. Barbory Prudkové, Kutrovské, závod dvou českých výborných žen pohodlně dojede Peci pod Sněžkou v českém poháru v eliminátoru na první místo. Olíčí se nic uží, ale nebrání v tom, ale bojová na prvním místě startov číslo 406 a Barbora Kůčková výtězka, takže ženy lidé. Lucie Veselá, ale jede pětěnková, aby ta ztráta byla co nejmenší. Lucie Veselá a startov číslo 403, druhé místo pro bikerku, startov číslo 4 Jakub Kadlec, česká spořitelná a také s devítkou Krištof Bogán, startov číslo 9. Vidíme tam má barvy jednotlivých týmů a vyhodíme s prvními závodníky do sebe dnešního závodu. Startov číslo 1 to je Kubín, závodník, který bude na první pozici, který bude první. To je dobrý, ale to bude obrovský tak, co tam místo. Startov číslo 4 a startov číslo 9, startov číslo 4 Jakub Kadlec a Krištof Bogán, startov číslo 9. Adela Kyselová a Kristýna Budová. Mezi stejnou věkovou kategorií zůstaneme, posuneme se ale mezi žáky, kde dnes třetí místo vybojoval David Schulz, Ivar CS Autor Team. Druhé místo v dnešním dramatickém finále vybojoval Matyáš Fiala, cyklosport500.cz. A vítězem letos už po druhé eliminátoru v kategorii žáků se stává Tomáš Lamka Moravě s tým. S autor týmu, dvě závodnice Moravě s týmu. Velký souboj je parťaček, ale také soupeřek ve finále kategorie kadetek. Poháry pro ty nejúspěšnější závodnice a bajkerky dnešního závodu. Anna Zemánková, Tereza Maníčková a vítězka dnešního závodu Jana Tesařová. Josef Unášek a vítěz Daniel Bittner. Tak jak jsme závodníky mohli vidět v kvalifikaci podle jednotlivých časů na startu závodu, Ondřej Zelený. Po těchto závodech přišel druhý blok, tedy další kategorie, které bojovaly o další body a také o stupně vítězů. Představíme si v tuto chvíli nejlepší juniorky dnešního závodu. Na třetím místě se umístila Aneška Nováková, Profi Sport Head. Druhé místo v dnešním finálovém závodě obsadila Tereza Tvarušková, VRV Team. A vítězkou kategorii juniorek se stává bajkerka TJ Kovo Praha, Tereza Nojmalová. Třetí Aneška Nováková, druhá Tereza Tvarušková a vítězka Tereza Nojmalová. Sedmnáct a osmnáct let, to je také kategorie juniorů a velmi nabitá nejen semifinálová kola, ale také finále, kde se na třetím místě umístil Vladislav Doležal, česká spořitelná Specialized Junior MTB Team. Druhé místo v tom velmi dramatickém dojezdu vybojoval Dominik Prudek, Moravec Team. A vítězem finálového závodu kategorie juniorů se stává biker Express CZ Merida Team Kolín, Krištof Solář. Nejlepší junioři dnešního dne, Ladislav Doležal, Dominik Prudek a Krištof Solář. Ještě
ještě tady máme ale další ceny, a to konkrétně pro elitní kategorie. Elitní kategorie žen, kde dnes vybojovala druhé místo Lucie Veselá, GT Opportunity Brno. První místo a zároveň nejvyšší stupínek v dnešním eliminátoru kategorie ženy elite a Nutre Specialized Racing Barbora Průdková. To jsou velký souboje mezi těmito dvěma závodnicemi kategorie ženy elite. Ženy elite a zasloužené ceny. Pro tyto dvě dámy druhá Lucie Veselá a vítězná Barbora Průdková. Stupně vítězů dnes naposledy. Pokračovat budeme i zítra v závodech už od dopoledního hodin. Buďte tady společně s námi. Kategorie muži elite, to byla ale další nabitá kategorie, kterou budeme právě teď vyhlašovat a představovat tři nejlepší závodníky. Na třetím místě se v dnešním finále umístil Krištof Bogár. Druhé místo ve finálovém závodě obsadil biker České spořitelny Specialized Jakub Kadlec. A vítězem kategorie muži elite finálového závodu se stává biker GT Opportunity Brno Filip Kubín. Dnes poslední vyhlašování v tomto dramatickém závodě. Zítra pokračujeme dalším závodem v Peci pod Sněžkou, tedy Strabag Českým pohárem. Teď můžeme vidět ještě jednou nejúspěšnější závodníky kategorie muži elite, tedy ti, kteří byli na prvním, druhém a třetím místě. A kompletní tým těch, který gratuloval a předával ceny dnešním nejúspěšnějším závodníkům, jak na mistrovství České republiky v závodě do vrchu, tak také v eliminátoru, kde si představujeme nejúspěšnější závodníky kategorie muži elite. Třetí Krištof Bogár, druhý Jakub Kadlec a vítěz dnešního závodu Filip Kubín. Děkujeme vám všem a hodně sil do zítřejšího závodu. Zítra začínáme už v dopoledních hodinách. Buďte